The 2004 World Cup of Hockey Championship game will be played in 3 nights. The timekeeper is Stuart McFarlane. The penalty timekeeper tonight is Craig Lowe. Hlásí se Toronto. Díváte se na Air Canada Center. Za malou chvíli vypukne semifinálová bitva světového poháru roku 2004. Dobrý večer, tady se díváte na statistiku obou týmů, jak se probili do semifinále naši dvě výhry, dvě porážky. Kanada zatím bez jediného zaváhání, ale to podstatné se sehrálo ve čtvrtfinále v hale Globen ve Stockholmu. Jsme porazili senzačně Švédy a v tom případě teď budeme bojovat s domácí Kanadou. Díváte se už dovnitř do haly. Vyprodaná hala 18 819 diváků, fantastická kulisa. Po včerejším postupu Finů do finále přes Spojené státy, dnes tedy o postup mezi nejlepší dva týmy, bude bojovat český hokejový národní výběr proti domácí Kanadě. Jestliže se na čtvrtfinálový zápas přijal pozvání nejlepší střelec semifinálového gólu Kanadě v Naganu Jiří Šlégr, tak dnes další naganský hrdina, autor vítězné finálové trefy s Ruskem, jehož gól znamenal fantastické zlato, Petr Svoboda. Dobrý večer, Petře. Dobrý večer, Vašku, ahoj. Majitel zlata z olympiády a držitel prstenu za výhru ve Stanley Cupu z roku 86 s Montrealem Canadiens bude tedy dnes naším spolukomentátorem. Vy už se díváte na první řadu českého národního týmu, Jaromír Jágr, Václav Prospal a Martin Straka. Ta druhá bude Martin Havlát, David Výborný, Patrik Eliáš. Počkáme si, jestli nám naskočí i další řada. Milan Hejduk, Petr Čajánek, Martin Ručinský, Robert Reichl, Jiří Dopita, Radek Dvořák. Čili na vlas stejné útoky, tak jako hráli proti Švédsku. Roman Hamrlík a Marek Malík, obraná dvojice, stejně tak jako Tomáš Kaberle, Jaroslav Špaček, Jiří Fischer a Marek Židlický. Tam to bude trochu přeházené. Jiří Fischer a Marek Židlický by měli hrát za prvním útokem, tím nejproduktivnějším. Jágr Prospal, Straka. V brance pochopitelně hvězda Nashville Predators Tomáš Vokoun. Za malou chvíli by nám měla nastačit naskočit sestava kanadského výběru a tam je jedno obrovské překvapení, nebo ne překvapení, možná už to víte, nechytá Brodor, ale tady první řada Iginla, Sakic, Lemieux, druhá Martin St. Louis, Brett Richards a Simon Gagné. Třetí řada Danny Heatley, Vincent Le Cavalier a Ryan Smith, čtvrtá Shane Doan z Phoenixu, Joe Thornton z Bostonu a Chris Draper z Detroitu. Obrané dvojice Eric Brewer, Edmonton, Adam Foote, Colorado, Jay Baumeister, Florida, Scott Hennen, San Jose a Robin Regier z Calgary a Scott Niedermayer, New Jersey. Čili, Petře, v těch sestavách skutečně teď je to největší překvapení. V brance se objevuje mistr světa z roku 2003 a 2004 Robert Luongo, vystřídal největší hvězdu Martina Brodora. Martin Brodeur je vynikající golman, jeden z nejlepších, co hrálo posledních 20 let. A Luongo je hrozně mu podobný, ale myslím, že pro nás je lepší, že Brodeur nechytá dneska z důvodu toho, že je výborný z hokejku a umí jako, jako třetí obránce, umí hrozně dobře rozehrát. Takže Luongo, další věc je ta, že moc zápasů nechytal po létě, byl v bráně jednou nebo dvakrát, takže bychom mohli využít tu situace, kdy prostě on bude mít nervozitu před sebou a je to pro něj největší zápas, co v životě chytal pro Kanadu. Navíc se tady dva dny o ničem jiném nediskutovalo, o ničem jiném se nepsalo, o ničem jiném nebyly šoty v televizi. Nastoupí Martin Brodor, nenastoupí. Samozřejmě pro Kanadu je to trošku problém, protože je to golman, který měl vynikající procentuální úspěšnost 97%, byl mezi prvními gólmany, byl jedničkou tohoto světového turnaje a samozřejmě Robert Luongo nastupuje poprvé do zápasu. 100% a je to zkušenější gólman a už byl na velkým pódium o hodně víckrát než Luongo. Ale v žádném případě si nesmíme myslet, že Luongo je golman, který mu budeme lehce dávat góly, protože minulou sezonu byl jeden z nejúspěšnějších a golmanů v lize a opravdu je to hrozně mladý a schopný golman. Tady někteří novináři
podezírali Peta Queena, kouče Toronta, který je proslulý těmito mistrnými tahy před začátky zápasu. Jednou prý dokonce nechal obléci Mace Sundina, který měl téměř zlomenou ruku do výstroje a předstíral, že bude hrát. Možná někteří novináři také počítali s tím, že s Brodorem je to trošičku podobné, zavázaná ruka, ale nakonec se ukázalo to jeho zranění asi hodně vážné. To nedělá jenom Pat Queen, ale v zámoří je to se zvykem, že prostě velký hvězdy a tak dále se oblíknou kolikrát před zápasem, i když nehrajou. A viděli jsme dneska už Vašku ráno, že Broduchy tam nebude, ale jsme to slyšeli úplně někde jinde, je to tak? Ano, přesně tak. Tady se díváte do útrop šatny kanadského týmu, jinak domovské šatny Toronto, Maple Leaf, a tady už nastupují domácí hráči, stejně tak jako český tým, ale vy se zatím díváte na výběr Peta Queena. Sestava Kanaďanů naprosto stejná jako v těch předcházejících zápasech. Nejúdernější síla první útočné řady, kdy hraje v centru Joe Sakic a na pravém křídle Jerome Iginlas z Calgary a Mario Lemieux z Pittsburghu. To je skutečně hvězdná řada. Tady už se díváte na 25-letého golmana Roberta Luongi, který se narodil v nedalekém Montrealu. Loni dělal na mistrovství světa dvojku Seanu Barkovi. Letos chytal co by první brankář na šampionátu v Praze. Co se týká sestavy českého národního týmu, také žádná změna, nic nového pod sluncem. Brance Tomáš Vokon, který zachytal vynikající zápas ve Švédsku. Mimochodem, jak se ti líbil, Petře, ten zápas? Kluci hráli nádherně. Já si myslím, že to byl jejich nejlepší zápas ze všech mančaftů. Prostě přehled, přihrávka, tvrdost, bruslení bylo neuvěřitelné. A myslím si, že když takhle budou pokračovat dále, takže dneska budou úspěšní. Ano, tady se díváte na záda Jiřího Dopity a za ním kovaná jednička českého národního týmu. Tady třídačka českého týmu a za chvíli by měly následovat hymny obou zemí. Tady v Air Canada Centru je tedy všechno připraveno na slavnostní zahájení velkého semifinále mezi českým národním týmem a Kanadou. Na ledě jsou už zahajovací sestavy, to znamená Lemieux, Sakic, Iginla, stejně tak jako Straka, Prospal, Jágr. A už avizované hymny. Thank you. Please join Robert Pomakov in the singing of the Czech Republic national anthem. Patriot love in all that.
hymny ještě před nimi, jste si všimli minuty ticha za oběti z 11. září na nálet v New Yorku před 3 lety. Krátké připomenutí. Tomáš Vokoun, jeho procentuální úspěšnost 2,77, branky na zápas 89% úspěšnost u Longa. Je to samozřejmě nula, protože nastupuje ke svému prvnímu zápasu. Zahajovací sestavy, je to jasné. Jeremy Ginla, Joe Sakic, Mario Lemieux, proti ním Jaromír Jágr, Václav Prospal a Martin Straka v obraně. Jiří Fischer a Marek Židlický, mimochodem oba naši beci si vedou výborně. Marek Židlický nejlepším střelcem mezi beky a Jiří Fischer vynikající v bodování plus minus. Má 6 plusových bodů a je jedničkou turnaje. Jo. Bude hrozně důležitý na začátku, aby kluci byli připraveni na nátlak kanadského mužstva. Tak začalo velké semifinále světového poháru roku 2004. Kanaďané se usadili v našem obraném pásmu. Martin Straka. To bude se Scottem Niedermayerem. Tady Draper. Naši se teď ubránili. Václav Prospal má nalevo Straku a Straka jenom vyhodil Jaromíru Jágrovi, který počkal, aby mu mohli vystřídat obrané dvojice Špaček s Kabelem a výborného řada, to znamená Eliáš a Martin Havlát, to je vynikající řada, která je hned druhá nejúdernější, po té první Prospalově dala 8 kanadských bodů. Vladimír Ružička, hlavní kouč českého národního týmu, 41-letý trenér, mistr světa z roku 1985, v NHL hrával Vladimír za Edmonton, Boston a Ottawa. Jiří Dopita. Nasadili jsme tedy znovu tu variantu, kdy Dopita chodí na buly a vidíte okamžité střídání, kdy se vyměnil s Davidem Výborným. To je ta jedna z variant, která se uplatnila v tom zápase se Švédy, kdy chodil na buly na Sundina. Pozor na Sakika. Sakik vypálil a bez přípravy hledal volný roh. Tak on chtěl zachytit ten puk, ale ten už je ve středním pásmu. Brewer Lemieux jenom chtěl posunout. Tam velmi dobře zapracoval Špaček s Davidem Výborným. A tady na druhé straně Patrik Eliáš a Adam Foote u něj. Znovu obránce Coloreda, Adam Foote, Brewer. Kanaďané postali na svoji druhou řadu, Richards, Gagné, St. Louis. Ještě mají Hajduka Ručinského, který teď vystřelil, a Petra Čajánka. Milan Hejduk vyšel z toho souboje vítězně. Martin Ručinský, Čajánek. Tam velmi důrazně Scott Hennen ze San Jose v tom souboji s Petrem Čajánkem. Znovu Hennen. Zastaven Čajánkem už na červené. Hejduk, Dvořák na ledové ploše, to znamená, že za chvíli tam bude i Jiří Dobita, Robert Reichl, naše kompletní čtvrtá formace. Kanaďané tam mají Le Cavaliera, Ryana Smitha a Denny Heatleyho, čili třetí řadu. Reichl zkoušel to backendem na Luonga, to bylo šikovné. Důležitý je v prvních 10 minut prostě se soustředit na to, aby kluci nedali moc golových šancí. Čím dál zápas půjde, si myslím, že budeme mít volně větší šanci vyhrát. Připomeňme, že Kanada vyhrála světový pohár nebo kanadský pohár 4x. Vždycky byla ve finále, 6x. Z toho 4x vyhrála, jednou odešla poražena z Rusy v 81. a v
tom minulém světovém poháru 96. se Spojenými státy. Český tým, finalista roku 76, jinak jsme hráli dvě semifinále v 81. a v 87. roce, teď tedy třetí semifinále. Rozpála, dobře to udělal v souboji s Draperem. Jágr se připravoval střeleckou pozici a teď tam velmi znepříjemňoval život Robinu Regierovi z Calgary. Robin Regier pravděpodobně bude hrát proti Jardovi celý večer. Prospal, ještě to tam spal, promiň. Nevadí. Protože to je hrozně silný obránce, který kontroluje, hraje pokaždé proti nejlepším hráčům. Takže Jarda proti mu bude hrát celý večer, to tak vypadá. Nejprve našel Sakika, který naskočil teď na led Iginlou, to znamená první útočná formace Kanaďanů, ta nejúdernější a nejproduktivnější, která se zatím na turnaji prosazuje. Mario Lemieux, fut a jeho tvrdá střela, která lízala pravou tyč Vokounovy branky, ale velmi dobře. Teď Jágr ve spolupráci s Patrikem Eliášem ještě hledal straku, tento má na backhand. A Robert Luongo musel vyřešit tuhle situaci. Zatím to hoši začali výborně. Jsou připraveni na tlak Kanady a bylo by dobrý a ještě se dostat k ním párkrát v této třetinu a vyzkoušet Luonga, jak je soustředěný dneska. Je samozřejmě důležité připomenout sílu kanadského výběru a tím, že Kanada disponuje obrovským potenciálem hokejistů na 32 milionů, je tady 574 tisíc registrovaných hokejistů. Jo, 100% je to hodně větší země a čím způsobem, ale my si myslím, že my jsme šikovnější a rychlejší. Havlát krouží za brankou, tam a Ručinského ještě nahrával Davidu Výbornému, který si to rovnal na backhand Ručinský. Souboj Baumístrem z Floridy a tady Pat Quinn, hlavní coach, který vedl kdysi také Vancouver, Los Angeles a Philadelphia. Mimochodem, Pat Quinn trénoval kanadský výběr na olympiádě v Salt Lake City, kterou Kanaďané vyhráli. Výborný a Thornton. Tak ani nakonec ten souboj vyhrál Richards, další hokejista z Tampy. Celá tahle řada je založena na spolupráci právě Martina St-Louise a Breda Richardse. Jo, jsou sehraný a hráli minulý rok, vyhráli Stanley Cup v Tampě a to byla jedna z úspěšnějších len finál minulý rok a z toho důvodu je postavili do pohromadě. Roman Hammerlík, to znamená, že i Marek Malík je na ledové ploše, naši vystřídali. Třetí řada českého národního týmu Petr Čajánek, Martin Ručinský, Milan Hejduk. Ručinský. Hejduk to velmi chytře přenechal puk na Čajánka. Regír v souboji s Martinem Ručinským. Znovu Ručinský, Hejduk. Malík udržel pásmo a nahodil puk před branku, ještě backhand Petra Čajánka a Danny Heatley v souboji s Martinem Ručinským a okamžitě posunul puk dopředu na Ryana Smitha, který nemohl hrát. Čajánek, Dvořák, trefil Brugera. Znovu Radek Dvořák z Edmontonu, který by mohl uplatnit svoji rychlost a kreativitu. Druhý střed Scotta Niedermayera s Robertem Reichlem. Židlický. Znovu Niedermayer a Dvořák. Iginla nevyhodil. Velmi dobře Radek Dvořák hledal. Žijí do pitu, ale Luongo teď zapracoval dobře hokejkou a nepustil český tým. Tak co teď Jerome Iginla? Ten se nadechl k velkému solu, ale až Jiří do pita na něj platil svojí silou. Tečovaná střela, nebezpečná střela. Reichl tu Brugerovu střelu ještě tečoval. Viginla a ubránili jsme se. Osmá minuta první třetiny, hrajeme velké semifinále v Air Canada Centru
s Kanadou 0-0. A je tady první komerční přestávka, odevzdáváme slovo do Prahy. Tak jsme opět v Air Canada Centru. Díváte se na českou střídačku, na Romana Čechmánka, Marka Židlického a Romana Hamerlíka, ještě Jiří Fischer vedle nich. Už jsme mluvili o tom obrovském potenciálu kanadských hokejistů, 574 tisíc. U nás 10 milionů lidí hraje hokej profesionálně, zhruba 72 tisíc hráčů, čili na jednoho českého hokejistu připadá 8 urostlých kanadských hasníků. No, přesně tak, ale určitým způsobem ještě navíc v Kanadě je to sport číslo jedna, což u nás fotbal a hokej si myslím, že na stejné úrovni a tak dále. A Kanada se hrozně zlepšila z mládeží posledních 5 let z důvodu toho, že prostě neměli velký úspěchy na mezinárodním hokeji a opravdu se věnujou tým mládeží hrozně moc. Tak puk v našem obraném pásmu, Chris Draper, levé křídlo 4. útočné řady z Detroitu. Jágr. Straka teď nemohl hrát kvůli postavení mimo hru. Thornton jenom nahodil puk. Velmi dobře Tomáš Kaberle, který hraje ve své hale v Air Canada Centru. Stejně tak Robert Reichl tady hrál poslední 3 roky. Jágr, to je 2-1. Jágr! Škoda. Jágr zkoušel přehodit Luonga. Zkoušel mu napasovat puk nad vyrážečku. Stále naše první formace teď točí Kanaďany, kteří si nevěděli s Jágrovými kličkami rady. Znovu Jágr, Straka a už je u něj Scott Niedermayer. U Jágra Robin Regier z Calgary, velmi tvrdý chlapík. Přišel tam na pomoc ještě Joe Thornton, což je zase bijec z Bostonu, o kterém říkal Jiří Šlégr, že nemá ke každé bitce daleko. Jo, to je kluk, který to vyhledává občas. A Jarda Jágr dokázal dělat tady v tom střídání hodně moc. Shane Doan, mladíček z Phoenixu, si teď podal Václava Prospala, ale bylo to v mezích pravidel, rameno na rameno, tak jak jsou tady v Kanadě zvyklí. Kanaděné teď nemohli hrát, St. Louis by byl v postavení mimo hru, ale teď už mohou. Za brankou Brett Richards, jeden foot, znovu Richards, špaček u něj. Richards to zkoušel backendem protlačit ten puk před Vokouna, naštěstí tam nebyl. Jeho spoluhráč z Tampa Bay, Martin St. Louis. Mimochodem velmi úderná dvojice téhle druhé kanadské řady. Havlát a Brewer v souboji, tady bude Heatley a Židlický. Židlický to udělal velmi dobře, nepustil Heatleyho do rozehrávky. Le Cavalier, Heatley před brankou Ryan Smith. Ale dobře tam ten prostor hlídá David Výborný, který teď nedovodl vystřelit. Židlický! Tak Židlický si teď nerozuměl s Tomášem Vokounem, chtěl ten puk nahrát Tomášovi do náruče a byl z toho velký závar před naší brankou. Marek Židlický je hrozně šikovný obránce, který hraje letos na tom poháru ze našich obránců nejlépe, ale teď on... Dobrý. A co se odehrálo? Bohužel mu přeskočil puk hokejku a málem to spadlo do naší brány. Ano, tady vidíte Vincenta Le Cavaliera z Tampy, ještě Ryan Schmidt. Sedmontu se tam tlačil před Vokouna, ale ten je zatím v klidu. Zatím 4. místo v hodnocení brankářů, ale Tomáš roste od zápasu k zápasu. Už v tom zápase ve Švédsku dokázal, že je vynikající a že se nenechá vyvést míry. Hejduk, jehož forma tady také graduje. Lučinský a Výborný, Hejduk. Kaberle ho střelá, vyzkoušel pozornost Roberta Luonga. Taček teď dobře bránil červenou, ale už je tam Iginla. Znovu první formace Kanaďanů. Iginla, Sakic, Mario Lemieux. Zatím naši hrají velmi dobře, velmi čistě. Samozřejmě
Znovu ty pokyny trenéru byly jasné, nenechat se vyloučit, nechodit do čtyřech. Paček velmi pozorně. Tomáš Kaberle. Střídáme. Kaberle na Dvořáka, čtvrtá řada Jiřího Dopity. No, je tady druhá reklamní přestávka v desáté minutě. Tady Fair Canada Centru, tedy zatím Kanada Česko 0-0. Vladimír Růžička, co by hráč, hrál kanadský pohár v roce 1981 i 84. pamatuje prohru 11. září 81 v Otavě v semifinále tehdejším Sovětským svazem 1-4, no a pak jsme hráli ještě jedno semifinále, který zažil československý hokej v roce 87. To jsme hráli 9. září v Montrealu a Kanada tehdy prohrála, respektive vyhrála nad československým týmem 5-3 a pak vyhrála i celý turnaj. Po nejhezčí a nejdramatičtivější sérii, kterou si pamatujete, bylo toto finále, kdy Kanada porazila Sovětský svaz 3x6-5, z toho 2x prodloužení. Prodloužení, poslední Mario Lemieux dával skvělý gól, pamatuju si na to ještě. Vynikající hokej se tehdy hrál a skutečně ten vejde do dějin a velmi dobře. Tomáš Vokoun počkal si bližší tyče pozorně. Tomáš Vokoun byl od začátku turnaje velmi solidní a co se dokazuje za poslední dva roky je neuvěřitelné. Patří k jedným nejlepším golmanům na světě v dnešní době. Dopita vyhrál Bully nad Vincentem Lecavalierem, což je velmi důležité. Teď v souboji s Danny Heatleym. Teď hledal Ryana Smise, který se tam chtěl natlačit před branku, ale Reichel hraje svůj 149. zápas za národní tým a když jsme mu dnes říkali, že by to finále byl 150., tak mu tak musíme věřit, že 100% to finále bude. Smith úsměv na tváři a říkal Robert, že by se na to velmi těšil. Z velké dálky Roman Hamrlík vyzkoušel pozornost Longa. Baumeister, který je Baumeister obránce Floridy. Thornton. Baumeister je velmi talentovaný mladý obránce, který dokázal hodně v Evropě už i na velkém kluzišti, na mistrovství světa v Praze a tak dále. Takže a Kanada je sestavená z třech, řekl bych, z třech generací. A Mario Lemieux, který mu je 38 let a pak tu je dolů, kde je Joe Sakic 30 let a mladá generace, jako je Lecavalier, Richards. A prostě je to manšaft, který je sestavený a Gretzkym na základě toho, aby to bylo na další dobu. Ano, třeba mladý Shane Doan, který teď střílel dobře poskládaný tým. Wiedmeier spálil. Shane Doan je hrozně důležitý, je hrozně důrazný hráč a hrozně tvrdý hráč. Tak Jágrova, respektive Prospalova formace s Jágrem a Martinem Strakou proti té čtvrté řadě. Thornton Draper, tak je vidět, že trenér Pat Quinn hodně dává na tu naši první řadu, takovou tu obranářskou řadu, kdy je Chris Draper vynikající obranář Detroitu i Thornton, stejně tak Shane Doan. Jo, Draper je jeden z lepších obranných útočníků v NHL za posledních 5 let a dokazuje to, i minulý rok dokázal i dát pár gólů, takže je od roku lepší stále. Ano, Draper dostal i Selke trofy. Selke trofy a dva čeká útočníka. Přesně tak. Výborný a skoro. Dobře, Patrik Eliáš, který vystřelil a Robert Longo musel vytlačit tu jeho střelu, protože byl posledním, kdo se dotkl kotouče, bude se hazovat po braném pásmu kanadského týmu. Ano, ještě jednou ta střela. Longo má hrozně velkou výhru, že to je hrozně velký chlap v bráně a zakryje hrozně moc místa. Moc nechodí dolů, zůstává spíš stát, takže jsme mu to měli párkrát vyzkoušet na tu dřevěnou nohu, si myslím. Thornton a no,
nahodil puk, ne, tak to nebyl Thornton, ale byl to Čousakik, takže první formace Kanaďanů, teď na tu druhou David Výborný, Patrik Eliáš a Martin Havlát. Kanaďané okamžitě vystřídali. Jsou to takové šachy, kdy na jednotlivé formace chodí jednotliví hráči z kanadského výběru. Pat Quinn to velmi dobře hlídá. Bokon teď trefil Simona Gagného. Milan Hejduk a dobře to udělal. Posunul puk. Petr Čajánek může jít dopředu. Třetí formace českého národního týmu, za nimi Malík s Hamrlíkem. Hejduk. Petr Čajánek platí svojí technikou na Kanaďany. Malík, pozor, teď ztratil ten puk v souboji se St. Louisem, ale velmi dobře Martin Ručinský vrátil se. Hamrlíka Gagné, Richards. Martin Ručinský ukázal svoje výborné bruslení. Hamrlík v souboji s Richardsem. Tak naši zatím dobře hlídají ty prostory v obraném pásmu. Richards na ledě, ale pochopitelně nebylo nic proti pravidlům, pokračuje se. Hamrlík trochu riskantně před Tomáše Okouna, když nám tady zatrnulo na komentátorském stanovišti. První řada Prospalová, Jágr, Straka. Výborné bruslení Martina Straky, Václava Prospala dělá Kanaďanům problémy. Niedermayer, Jágr a na něm nalepený Robin Regier, jak to prorokoval Petr Svoboda. Skutečně tenhle back z Calgary nedává Jaromírovi ani milimetr prostoru. Straka. Straka se tam tlačil před branku. Škoda, že se Marek Židlický nedostal k té střele a Jiří Fischer raději na jistotu, puk na kanadské střídačce. To, co vidíme, co Regier dělá proti Jardovi Jágrovi, je bohužel problém dnešního hokej finále, že hoši jsou dvakrát větší, než bývávali před pěti, deseti lety a hodně držení a hodně tlaku na hráče talentu Jágra, který ubližuje k tomu, aby diváci se trošku do hokeje víc užili a viděli hezčí věci. 16. minuta první třetiny v Air Canada Centru, Kanada Česko 0-0. Díváme se na Martina Ručinského, který byl draftován v 91. Edmontonem. Pak hrával dlouhé časy v Quebecu a v Montrealu. 6 poklidných let strávil Martin Ručinský v Montrealu Canadiens. Od listopadu 2001 se trochu začal stěhovat. Cestoval mezi Dallasem, Rangers, St. Louis a Vancouverem. Nicméně znovu se ukazuje, že se dostává do velké pohody a že je platným hráčem. Martin měl vynikající sezonu minulý rok pro New York Rangers a na základě toho, že prostě se chtěli zbavit platu a starších hráčů ho vyměnili na poslední chvíli do Vancouveru, kde je Vancouver, a který Vancouver hrozně pomohl v playoffu. Tak výborného formace, čili druhá útočná řada českého týmu, Patrik Eliáš, David Výborný, Martin Havlát, zadu Židlický, Fischer, Kanaďané, první řada vedená Joe Sakikem, v obraně Brewer a Adam Foot, čili obrana Edmontonu a Colorada. Fischer chtěl vyhodit puk, ale trefil jenom Patrika Eliáše, který teď jde pro ten kotouč, dobře si počkal a hledal Davida Výborného, ale ten byl odstrčen v souboji s Mario Lemieux. Havlát. Havlát na Eliáše. Eliáš v souboji s Futem. Fut má velkou převahu váhově proti Eliášovi. Ale Eliáš je Fut, který je schopný jít do všeho a proto má hrozně velký úspěch i tady finál. Ano, jeden Fut také, jeden z nejlepších backů kanadských, bodování plus minus plus 5, čili hned za Fischerem na druhém místě v turnaji. Brubry jenom posunul, tady je Tomáš Kaberle. Hejdu, který dával 2 góly proti Švédům a skutečně ta jeho forma jde nahoru, je to vidět i na tréninku.
Krásně to teď udělal Čajánek, kdy hledal Martina Ručinského, který jenom nastavil čepel holé. Milan Hejduku, jak jsi se zmiňoval, Vašku, je patří poslední 4-5 let k nejlepším hráčům na bez jakýchkoliv. Je to prostě neuvěřitelný talent. Tak svědčí o tom i jeho trofej Maurice Richarda, nejlepšího střelce z 50 góly v roce 2003, kdy zazářil. Navíc hraje v elitním týmu, jakým je Colorado, kde hraje taková hvězda jako Joe Sakic nebo Peter Forsberg. Přesně tak, hrál hrozně hezký hokej, evropský stylu, ale Milan Hejduku, co dokázal prostě pro český hokej tím, jak se tady ukazuje, neuvěřitelný za poslední problém. Tak pozor, teď Ryan Schmidt, který už přejel modrou, ale Hamrlík velmi dobře vystihl tu přihrávku Ryana Schmidta na Heatleyho, který mu tam najížděl v tandemu. Ještě nestačil dostřídat, teď už je tam Shane Doan, čili kompletní čtvrtá řada, Draper, Thornton, Doan. Musíme dávat pozor taky na Scotta Niedermayera, který je jeden z lepších bruslařů, co v životě hrál i tady finál a má hrozně velký přehled a je schopný být jako čtvrtý útočník hodněkrát, takže na to musíme dávat velký pozor. Tak, Rozpalova formace na ledové ploše zůstala, Kanaďané také nevystřídali, znovu pokračují ty šachy trenérského tria Pat Queeney, asistenti Ken Hitchcock i Wayne Fleming, stejně tak jako Jean Martin. Jack Martin dobře pozorují tu naši formaci a nasazují na ní tyhle obranáře, Draper, Thornton. Pozor, Straka teď nevyhodil půlka, Jágr mu pomohl, Prospal. Natáhl na sebe oba beky, Straka, tvrdý zákrok Drapera na Martina Straku a znovu útočník Detroitu, ale velmi dobře se vrátil Tomáš Kaberle. Rozpál, má tam najetého Jaromíra Jágra. Jágr! Ještě Eliáš. Jarda Jágr tady znova dokazuje jeho schopnost a důraznost tomu, jak umí v bráně. Já myslím, že New York Rangers je hrozně spokojený s tím, co vidí, co Jágr dokazuje za poslední dva týdny. A Jaromír Jágr je jeden z těch hráčů společně s Bobby Holíkem, který právě bude ohrožovat letošní sezóně Petra Svobodu a bude útočit na ten jeho rekord. Petře, odehrál si 1028 zápasů v NHL v základní části, stále držíš tu první příčku, ale vypadá to, pozor, ještě ty šance Havláta, že tě právě Jágr a Holík je to předeženou. Já jsem, Vašku, myslel, že jsem jich odehrál trošku víc, než mi říkal, protože když jsem dneska ráno stával, tak jsem myslel, že jsem jich odehrál tak 2000, ale bohužel tisíc zápasů je do dobrá věc, když co se tím může stát, ale Jarda Jágr a Holík to mě přebíjí pravděpodobně po prvních 10 zápasech, takže bohužel to tak je, jako tak to chodí, ale je to jedna věc, na kterou jsem hrozně pyšný. Tak teď jste viděli zakončení Mária Lemieux, olympijského vítěze ze Salt Lake City, dvojnásobného vítěze Stanley Cupu 91 a 92 s Pittsburghem a znovu Iginla teď zahrozila tahle nejproduktivnější řada. Kanaďanů pozor, tam byl Iginla úplně sám před Vokounem a to je dobře, protože do konce první třetiny chybí 30 sekund a nebylo by dobré inkasovat do šatny, bylo by dobré dohrát to už ve středním pásmu, Baumeister. A nebo ještě lépe v obraném pásmu Kanaďanů, jako teď Milan Hejduk. Hejduk to zkoušel na Čajánka. 14 sekund, zkusme to, Hamrlík. Robert Longo, velmi pozorný, dobrá střela. Romana Hamrlíka, také velmi ostříleného borce, který odehrál za New York Islanders výbornou sezónu, jinak přes 870 zápasů v základní části NHL, 42 v playoff. Roman už taky není nejmladší, už se taky blíží k tý tisícovce, ale už je tady v zámoří a bych řekl 10-11 let, což dává velké zkušenosti a přináší velké zkušenosti našemu reprezentačnímu mužstvu. Tak Tomáš Vokoun byl posledním mužem první třetiny, který se dotkl puku, držíme
Air Canada Centru ve velmi, velmi prestižním semifinále. Nerozhodný stav 0-0. Zatím to vypadá velmi dobře. A bylo hrozně důležitý pro český manšaft vydržet a první třetinu, protože tlak Kanaďanů vždycky v těch prvních 5-10 minut na začátku tady pod velkým tlakem v Torontě a moc šancí neměli a myslím si, že čím díl zápas bude 0-0, takže začneme dokazovat a dostaneme se do větších šancí než oni. Tak počkáme, jestli nám nabídne kanadská režie rozhovor po první třetině, než ho nabídne. Petře, samozřejmě se zeptám, si hráč, který odehrál 18 sezon v Montrealu, v Buffalu, ve Filadelfii, v Tampě, hrál si s takovými hráči jako v Montrealu Larry Robinson, ve Filadelfii Desjardins, v Buffalu Phil Housley, v Tampě s Pavlem Kubinou nakonec. Co říkáš složením těch obranných řad jak českého, tak kanadského týmu? A já si myslím, že co je důležitý v dnešním hokeji, prostě mít dva, tři obránce, kteří jsou schopní rozvážet puk, jako Tomáš Kaberle, řekneme, za Kanadu, Scott Niedermayer, který je schopný se zapojit jako další obránce, Marek Židlický dále. A pak je zapotřebí mít kluky, jako je Malík, Regier na druhé straně, kteří jsou schopní prostě ubránit ta talentu, jako je Milan Hejduk a Mario Lemieux a tak dále. Že? Takže sestavení mužstva jsou tím způsobem, že některý kluci jsou víc bránící a některý jsou víc útočnější. A myslím si, že toho talentu dneska na ledě vidíme hodně. Takže dá se říct, že ten tým je, že ty obranné dvojice jsou velmi dobře poskládány, jak ta kanadská, tak ta česká, protože někteří hráči jako Regier nebo Hennen se dostali vlastně do toho výběru na poslední chvíli. Jo, jistě, oni tady měli dost velký výběr a nikdy není jednoduchý sestavit z velkýho talentu a šest kluků, který hrajou, aby všichni byli spokojení, ale vždycky každá otázka je to, potom se to vlastně obrátilo v té třetí třetině toho prvního zápasu s tím Švédskem. Ano, to máte pravdu. My jsme už tam neměli v té poslední třetině co ztratit, protože jsme prohrávali 4-0, čili vlastně to byla pro nás taková věc hrdosti, abychom to dokončili ten zápas a dali jsme góly. Vyhrajete většinou v Severní Americe na křídle, teď jste centr, jak se v té roli vidíte. Já jsem vždycky vlastně byl hrál centra, teda ale teď v Tampě mě dali na levé křídlo, protože tam nebylo místo pro mě jako centra, ale myslím si, že se mi tam docela daří. Nám se líbí, jak hrajete a ještě přejeme vám mnoho štěstí po zbytek zápasu. Tak to byl Václav Prospal, který strávil sezónu v Anaheimu Mighty Ducks, teď už hráč Tampy, mistr světa z Petrohradu, uzavřel tedy první 20-minutovku, zatím tedy v Air Canada Centru. Je to nerozhodné, je to dramatické a my vás zveme samozřejmě na druhou třetinu. Loučíme se s Petrem Svobodou a dáváme slovo Františku Musilovi a Romanu Jedličkovi do našeho studia Svět. Tak vítejte v Air Canada Centru. Na začátku druhé 20-minutovky se díváme na Tomáše Vokouna, který musel čelit v první třetině 7 kanadským střelám. Naopak my jsme Roberta Luonga zaměstnali 10krát, takže Petře, jsme přestříleli Kanaďany v první třetině, což je určitě výborná vizitka. Nicméně vyhraná v hazování Kanaďané 11-6. A jo, já si myslím, že kluci začali první třetinu hrát výborně a ty golové šance, které jsme měli, byly o hodně víc kvalitnější než kanadského mužstva. Jarda Jágr měl tři výborné šance, které mohl proměnit a kde musíme být trošku opatrnější a v druhé třetině na Igilnu, který je kluk, který prostě je tahoun a který je schopný to přivést až do brány. Takže to je jeden člověk, o který se musíme trošku jí postarat pravděpodobně. Zahajovací formace, Prospal, Straka, Jágr, Fischer, Židlický na jedné straně, na straně druhé řada Joe Thorntona s Chrisem Draperem a Shaneem Doanem, to znamená ta čtvrtá chicken line. V obraně Kanaďanů Scott Niedermayer z New Jersey a Robin Regier z Calgary. Začala tedy druhá třetina velmi prestižního semifinále světového poháru 2004 mezi Kanadou a Českem. Zatím v Air Canada Centru tedy 0-0 Marek Židlický. V velkém souboji s Chrisem Draperem, Václav Prospal a Thornton. Znovu Draper, Shane Doan. Pozor na tu situaci,
Kokoun teď chvilku nevěděl, kde má kotouč, ale závar čtvrté kanadské řady před naší brankou a Fischer si tam ještě něco vysvětloval s Chrisem Drapem, velcí kamarádi z Detroitu. Velký spoluhráči a tak dále, ale teď není na to čas být s někým přátel. Ano, Jiří Fischer vzpomínal před zápasem, že Chris Draper je vlastně rodákem z Toronta. Jo. A já si myslím, že Chris Draper by nechtěl dneska tancovat s Jirkou Fischerem, protože ho fakt já viděl minulý rok. A když Jirka umí své rukavice, je hrozně silný, takže já si myslím, že po dobrým odešel zpátky na střídačku. Ano, to ukázal mi v tom prvním zápase s Finis s Aki Petteri Berkem, kdy já jsem to neviděl, boxoval v Praze a ukázal to velmi dobře. Tak Tomáš Kaberle a objel Joe Sakika a tam Eliáše, který člonil před Luongem. Eliáš na Havláta, takže výborného formace na ledové ploše. Kanaďané poslali tu svoji první řadu, to znamená Mario Lemieux, Joe Sakik a Jérôme Ginla. V obraně mají Erika Brewera, Adama Futa. Špaček zkusil to z dálky a přeci jenom měl Luongo teď zakrytý výhled, tak tohle je jeden z receptů, jak na Kanaďany. Tomáš Kaberle a znovu nateč na Davida Výborného. A David by si zasloužil dát gól, ještě se ve světovém poháru nezapsal do listiny střelců. Eliáš a znovu rána na vyrážečku. Ginla teď evidentně přidržel Výborného, ale zatím se na to rozhodčí jenom dívají z velké dálky. Znovu Tomáš Kaberle, tak teď tedy naše druhá formace nebo druhá pětka uzavřela tu elitní formaci. Sakikovu formaci v obrané třetině. Kručinský a dostal strom od Baumistra. Čajankova formace. Ale ustáhlo dobře. Je to tak, Bašku? Ano, je to tak. Znovu šikovný Petr Čajánek, který skutečně míří pohybem, Martin Ručinský a Milan Hejduk. Takže třetí řada, která hrála vynikající zápas proti Švédům, Baumistr a Čajánek. Naše třetí lajna se hrozně dobře doplňuje, protože Čajánek je schopný u mantinelu a Milan Hejduk s jeho předností, s jeho rukama je velký a je, jak jsem si zmiňoval, už první třetině jeden z nejlepších hráčů finále, takže já myslím, že tady ta lajna by dneska něco mohla rozhodnout. Tak, když bys měl Petře pravdu, když se tam dostával Milan Hejduk přes Scotta Henina, který hraje Jay Baumistrem z Floridy v téhle obrané dvojici. Reichel a jeho forechecking velmi důrazný. Čtvrtá řada na ledě, takže Reichel už tam má křídla, už tam má Radka Dvořáka, pardon. Samozřejmě v téhle řadě hraje Jiří do pěta centra, takže Robert Reichel na tom nezvyklém pravém křídle. Tady té mladé obrany bychom mohli trošku využít dneska. Hanen a Baumeister jsou hrozně mladí a hráči, ale zkušenost jim pořád schází, takže by bylo důležitý pákat a ne dostat Jadu Jágra nebo Milana Hejduka, aby prostě využili jejich neskušenosti. Do pita a hledal Dvořáka, který teď napasován na mantelem Robinem Regírem. Znovu Židlický velmi dobře to udělal, teď si najížděl před branku, ale už je tam u něj Ryan Schmidt. Do pita a jeho spolupráce s Reichlem, který teď okamžitě zaskočil za Židlického na modré čáře. Dvořák. Souboj. Jo, škoda. Jej, to byl Jiří Dopita. Ještě obrovská šance, kdy tam Dvořák dával ten puk před Luonga, tak teď měli Kanaďané skutečně štěstí a pozor na Heatleyho průnik a pozorný Tomáš Vokoun, Špaček, Dopita a už je tam Jaromír Jágr, to znamená, že střídáme, je tam první formace Václav Prospal, Martin Straka, Jaromír Jágr za nimi. Tentokrát ještě Špaček s Tomášem Kaberlem. Jágru forechecking a Straka sebral pukle Kavalierovi, ale teď ho nahrál na Douna Jágr. Jágra jeho tvrdý souboj. Skutečně tvrdý souboj s Adamem Futem. Adam Foot patří k jedným nejtvrdším obráncům posledních 10 let finál a
dokazuje zase svou cizžádostí, jak je schopný prostě hrát proti nejlepším útočníkům na světě. A Jarda to nebude mít dneska jednoduchý, ale věřím tomu, co ukazoval v první třetině, že se mu povede udělat něco hezkýho. Na body Václav Prospal a jeho protěžkem byl Joe Thornton. Ti dva se budou dnes hodně potkávat, protože skutečně stále pokračují ty šachy nasazování té čtvrté kanadské formace na naši první řadu. Draper okom pohlídal tuhle situaci Tomáš Kaberle, ale Down, Thornton, Draper, u něj Havlát, Špaček a už jsme vyhodili puk do středního pásma. Znovu Thornton na jednoduché nahození, Draper, jeho střela z velkého úhlu a velmi pozorný Tomáš Vokoun. A okamžitě Shane Down do něj najížděl, ale pochválíme teďka v té obrané práci Jaroslava Špačka, který byl velmi důrazný. Já tam může být hodně důrazný hokej, ale co jsem překvapený, že Mario Lemieux a Ignil nám moc nenastupují a čtvrtá line nám zatím dělá největší problémy. Tak tentokrát dopytá znovu na Sakika, tentokrát prohrál z Bully s Joe Sakikem. Pozor! Tam byl na backendu znovu kapitán Koloréda, znovu puk před branku na Iginlu, ubránili jsme se, Eliáš, Havlát se tam tlačil do backendu, Luongo vyrazil. A to byl velmi dobrý, rychlý protiútok, tam dojede Hamrlík a bude to zakázané uvolnění. Všechno se nastěhuje před Roberta Luonga. Znovu velmi rychlá akce té naší řady s Martinem Havlátem a Patrikem Eliášem. Mario Lemieux se snažil dát gola ze zabrány, protože má hrozně dlouhou kejku a je to schopný. Už to hodně krát udělal, protože je to jeden z důvodů, proč vždycky patří k nejlepším hráčům na světě. Hamrlíková střela, znovu Longo, výborný Eliáš, škoda, že mu sjel ten puk z čepele holé. Lemieux. Niedermayera, vynikající práce Patrika Eliáše na modré, znovu Super Mario. Znovu se vrátili naši Eliáš, teď proti čtyřem Kanaďanům nemohl udělat nic jiného, než nahodit puk do obraného pásma javorových listů a rychle vystřídat. Už je tam Martin Ručinský, přijde Petr Čajánek i Milan Hejduk, to znamená třetí formace českého týmu. Proti té druhé kanadské Bletricho, Simon Gagné a Martin Saint-Louis. Richards. Spolupráce s Martinem Saint-Louisem. Znovu Richards. Pozor tam! Najížděl z druhé vlny Jay Baumeister. Richie si ukázal znovu neuvěřitelnou jeho přednost, kde vidí prostě hráči přijít zezadu a je schopný to dát přímo na hole. Tak Richards tentokrát naštěstí pro nás nespracoval ten kotouč, fut jenom nahodil. Tady si to musí pohlídat Jiří Fischer v souboji se St. Louisem. Tentokrát o půl metru menší St. Louis na Jiřího Fischera. V tvrdém souboji znovu St. Louis a pozor, tam byl! Znovu před brankou Jay Baumeister. Pojďme rychle dopředu. Straka, Jágr. Jágr to zkoušel a velmi dobře to zkusil Jaromír Jágr na levé straně šance českého týmu. Tak zatím tedy v osmé minutě druhé třetiny stále platí v Air Canada Centru, že je to velké drama. Tak jsme zpátky v Air Canada Centru. Kanada za posledních 10 let vyhrála 4x mistrovství světa v 94., 7. a dva poslední šampionáty ve Finsku a v Praze. Nicméně bilance Čechů je také velmi dobrá. My jsme stejně vyhráli 4 tituly mistrů světa v 96. a pak 99 až 2001. Kanada vyhrála olympiádu v Salt Lake City. My jsme vyhráli olympiádu v Naganu.
Zaganu to bylo 1-1, pak jsme vyhráli na samostatné nájezdy. Robert Reichl proměnil hned ten první. Salt Lake City 3-3. Velmi vyrovnaná bilance, Petře. Jo, jistě, že jo. A první čtyři manšafty, Švédsko, Finsko, Kanada, Amerika, je to hrozně vyrovnané. A prostě v turnaji, kde rozhoduje jeden zápas, a je důležitý prostě, jak vidíme, nebejt, zkoušet určitý věci a nebejt nervózní. Z důvodu toho, že prostě, a když člověk se kolikrát hodně bojí, tak nikdy nic nerozhodne. Jo. Což znamená, že a zatím se mi ten zápas dnešní zná trošku nervózní z obou dvou stran a doufám, že budíme trošku lepší hokej. Tak samozřejmě jde o mnoho, jsou to taktické šachy, jde o finále světového poháru. My jsme v to finále hráli jenom 76. Hráli jsme ho jednou, Kanada vždycky, pokaždé, šestkrát. Jo, jistě. Vzpomínali jsme ty úspěchy, že jsme vyhráli mistrovství světa, Kanaďané také olympiádu, nám chybí jenom ten úspěch ve světovém poháru. Já si myslím, že ho dotáhneme na letošní turnaje. Věřím tomu, že teď kluci, jak hrál do teďka, a že byl úspěšný. Hlavně, abychom to nezakřikli, protože Jérôme Gimla se dostával do dobré střelecké pozice před Tomášem Vokounem, ten si teď pohlídal tu situaci, ale pozor, nahrál teď na Mária Lemiu, který naštěstí zapracoval Patrik Eliáš. Tak tahle kanadská formace, ta první kanadská formace teď přidala na otáčkách, ale střídání odchází Jousaki, Klenu, Iginla, vychází Ryan Schmidt, a to znamená, že přijde ještě Vincent Cavalier a Heatley na led. Znovu tam najížděl Le Cavalier před naší branku. Regír. Dobrá obraná práce Tomáše Kaberleho. Znovu obránce Calgary Robin Regír. Přidáme my. Přidají Kanaďané. Ještě jednou se tam Iginla dostával. Mario Lemi má neuvěřitelnou schopnost na hráče, když ho nevidí. On pořád bude házet puk před bránu a musíme být na to připravený, protože Iginla je důrazný hráč, který půjde s tím, jak jsem říkal předtím, že ono až přímo do brány. A musíme stále připomínat tu údernost první řady Lemiu, Saki, Iginla, která dohromady nazbírala 13 bodů, je tedy nejúdernější řadou na ledě. Pozor, teď se dostával Scott Niedermayer, který tam najíždí z druhé vlny, velmi ofenzivní obránce, který tam najíždí, je doplňován právě Regírem, který hraje spíš dozadu. Židlický velmi dobře to udělal, Čajánek a Niedermayer. Regír tam natlačil Ručinského do té mlínice. Velmi dobře v obrané práci Milan Hejduk, škoda, že nenašel najetého Čajánka. Tahle řada skutečně, zdá se mi, velmi dobře pracuje. Škoda, že se ten puk nedostal po odraženém puku. Pozor teď, Lemiu a Vokoun! Skvěle Tomáš Vokoun, který vyjel proti Máriovi Lemiu a zachránil tuhle situaci zcela jednoznačně. Židlický, Ručinský, Čajánek. Čajánek nahodil, znovu něj Niedermayer, Ručinský to zkoušel technicky, Iginla má tam Sakika, Lemiu nedostal se ke střele a díky Martinu Ručinskému, takže Prospalova formace, střídáme, naskakuje naše první řada, Václav Prospal, Martin Straka, Jaromír Jágr na ledě, no je to jasné. Koho pošlou Kanaďané na led? Shane Doan, Joe Thornton a Chris Draper. Tomáš Kaberle rychle se dostal zpátky a museli zapískat za zakázání a kanadským fanouškům se to moc nelíbí. Když se díváte na největší hvězdu Penguins, vzor a pozdější spoluhráč Jaromíra Jágra,
který znal i další naše hokejisty, respektive zná Langa, Straku, Beránka, Šlégra, Melichala, Rosívala. Šestkrát vyhrál Arta Rose, třikrát majitel Hartovy trofeje pro nejužitečnějšího hráče. Navíc bojoval s rakovinou lymfatických uzlin, klobouk dolů před Máriem Lekmiu. Mario je neuvěřitelný talent a neuvěřitelný člověk. Desátá minuta druhé třetiny, 0-0. Tak, tady ještě jednou ten průnik Mária Lemiu a vynikající větí Tomáše Vokouna, který skutečně roste v Nashvillu ve velkou osobnost. Teď už dva roky tam dělá jedničku. Prospala Thornton, to znamená první formace českého týmu, čtvrtá kanadská. Obraně Tomáš Kabadle a je tam pochopitelně Špaček. Kanaděné mají na bekách Brewera a Edena Futa. Tady je Erik Brewer z Edmontonu, ale dobře zapracoval. Jaromír Jágr a prospal, teď mohli dopředu, ale okamžitě chytil od Brewera takový drobný háček, takže ten ho zbrzdil. Znovu velmi dobrá práce Jágra, i když teď ztratil kotouč souboj s Thorntonem. Down a Jágr, Thornton, Draper. Prohráváme 1-0. Vypadá to, že to byl Brewer, který se poslední dotkl kotouče a tahle čtvrtá kanadská řada nám skutečně dělá bohužel problémy. Je to škoda, ale musíme být trošku víc důraznější s bránou. John a Draper jsou hrozně schopní hokejisti kolem brány. A jak jsem se zmiňoval, čtvrtá lina nám dělá problémy první třetinu nejvíce. Draper udělal neuvěřitelnou přihrávku hrozně rychle, takže kolikrát a nikoho nemůžeme obviněvat tady za ten gól a prostě to byla perfektní nahrávka Drapera. Tomáš Vokoun neměl žádnou šanci. Výborný a je obrovská šance, teď jsme mohli vyrovnat a je to škoda, že David Výborný neskusil zvednout ten kotouč. Jak říkají hokejisté, podvíko je z toho kontr Baumeister, ale naštěstí postavení mimo hru. Tak to je škoda, to by byla okamžitá odpověď. Bylo by to hezký bývol a teď musíme být opatrní, aby oni na nás nevytvořili další nátlak. Škoda, Patrik Eliáš byl trošku zahákovaný, ale David Výborný, který má neuvěřitelný turnej a měl velkou šanci. Ano, David Výborný, jak už jsem říkal, ještě se tady netrefil na turnaji. Bylo by vynikající, kdyby býval odpověděl. Nedá se nic dělat, musíme bojovat dál. Jsme teprve v polovině zápasu. Přesně, ještě je dost času a Luongo zatím ukazuje ale výbornou formu na to, že chytal jenom jeden zápas a přípravný zápas před dnešním zápasem. Richards, takže ta nepříjemná řada dvou hráčů Tampy, Breda Richardsa a Martina Sempuse, je doplně z Philadelphia Gagné. Simon Gagné, postavení mimo hru, pardon, zakázané uvolnění. Tady se díváte na Erika Brewera, zadáka Edmontonu, který zná velmi dobře Radka Dvořáka. Urostlý zadák, který jezdil s týmem Kanady na poslední mistrovství světa. Erik Brewer byl velký překvapení, že byl započítán do kanadského manšaftu, ale opravdu na mladého obránce v poslední 3-4 roky v Edmontonu dokázal hodně dobrý věci, takže Kevin Long, který je generální manažer s Gretzkym, se za ně musel přimluvit a dokazuje to, že prostě udělali ten výběr dobře. Le Cavalier a bude se vylučovat poprvé v tomhle zápase. Když to rozhodčích bylo jasné podražení. Vypadá to na Jiřího Fischera, který půjde na trestnou lavici. Tady ještě jednou Vincent Le Cavalier a Jiří Fischer, jeho zákrok. Tak to bude samozřejmě
To budou horké chvíle, protože... Vincent Lacabre je neuvěřitelný, je to mladý hráč, který už má velké zkušenosti a už hraje 6 let finál a po výborné sezóně minulý rok, kde vyhrál Stanley Cup, se začíná řadit k jedným nejlepším hráčům finál. A jeho přednost je velká schopnost projít mezi obránci velkou rychlostí a Jirka Fischer bohužel neměl nic navíc, jenom super. Zatím jsme vyhodili puk do středního pásma, Kanaďané nasadili tu formaci, které se zatím velmi dobře daří. A teď je to úplně kombinovaná řada, je tam Sakic, je tam Thornton, je tam Iginla. To znamená, ty jména, co jsi jmenoval, to je hodně gólů finál a hodně gólů za posledních 15 let, Vašku. Ano, Sakic na modré a Niedermayer jako jediný back v téhle přesilovkové formaci Kanaďanů. Thornton. Iginla, Niedermayer, tečovaná zcela před Vokounem. Heatley. Dopita tam forčekuje Niedermayer, tak... Jsou horké chvíle teď pro naši obranu. Ještě minutu se budeme bránit. Niedermayer a trefil Jiřího Dopitu, který odchází okamžitě střídat, ale máme to daleko na střídačku, protože hraje v našem obraném pásmu a dneska střídačka je na druhé straně. Znovu Heatley! Po velmi šikovné přihrávce Joe Sakica, který tam našel Heatleyho, Niedermayer. Ještě 30 sekund budeme hrát v oslabení. Eliáš hledá výborného, který porčekuje. Richards, Niedermayer. Škoda. Takže mu tam nevypích Patrik Eliáš ten puk, ale už jsou Kanaďané u nás. Lemieux, Le Cavalier! To je síla! Mario Lemieux 2-0. Je to škoda, pane. Starší pán Mario Lemieux, který teď dával gola, se hrozně dobře připravoval na té kanadský pohár a bral v jeho letech hrozně moc vážně. Já jsem se s ním potkal, asi je to 3 týdny zpátky, kde měl problém ještě s kýčlí a tak dále. Ale viděl jsem jeho oči, byl jako znova 18-letý mladík, který si chtěl ještě něco dokázat a prostě tak, jak se připravil letos na kanadský pohár, byl neuvěřitelný. Mario Lemieux dává nejenom první gól tohoto zápasu, svůj gól v tomhle zápase, jinak druhý kanadský, ale první gól na turnaji. Bohužel zrovna přišel v tomhle zápase s českým týmem, jinak do konce trestu Jiřího Fischera scházely skutečně 1-2 sekundy. Nejdouk. Nejdouk tam bojuje. Čajánek. Čajánka Fult. Čajánek a předběh gól! Dobře, Petr Čajánek 2-1. Tak to je výborné. Petr Čajánek si zaslouží takovou odpověď, protože opravdu od začátku turnaje patří k jeden lepším hráčům naší reprezentace a je důležité se dostat zpátky do zápasu, což znamená, že jsme zpátky v tom a máme ještě na dalších 5 minut k tomu, aby jsme vyrovnali předtím, než půjdeme na třetí třetinu a rozhodneme to. To je skvělé. Petr Čajánek dává první gól v turnaji, má 2 asistence a snižuje na 1-2, což je nesmírně důležitý. Vrátili jsme se do zápasu, nesmírně důležitý počin. Tady je Petr Čajánek, hvězda St. Louis Blues. Jeho 20. jubilejní gól v českém národním týmu. Petr Čajánek dokazuje i tady ve finále poslední 2 roky, že opravdu jeho velká přednost je, když není největší, prostě nebojí se jít k mantinelu před bránu a tak dále, je hrozně schopný a rozehrát puk a nahrát to do příležitostí, který jsme viděli proti Švédsku, využil Radek Bořák.
Tak Okoun tam vyřešil tuhle situaci. 16. minuta druhé třetiny. Kanada vede nad Českem 2-1. Tak Jiří Dopita tam trochu brání výhledu na střelce naší zatím jediné branky Petra Čajánka, 20. jubilejní gol v reprezentaci tohodle 29letého odchovance zlínského hokeje, který je mistr světa Petrohradu a Hanovru. A je to takový hráč, který odvádí hodně černé práce. Skutečně ta řada s Milanem Hejdukem a Martinem Ručinským dělá Kanaďanům velké problémy. Jejich bruslení a přednost a nahrávky jsou neuvěřitelný. Ten talent, který oni obnáší. A měli jsme trošku štěstí tady u toho gola, když člověk dělá věci od zápasu k zápasu, tak jak je dělá Petr Čajánek, tak si zaslouží dělat gola, tak jak ho dá teď. Důležitý teď tam pro naše kluky je, aby se prostě do poslední 4 minuty vytvořili trošku tlak na kanadskou bránu a šli s dobrým sebevědomím do kabiny a připravit se na poslední třetinu. Joe Sakic, Mario Lemieux a Jérôme Ginla, první formace Kanaďanů, proti nim na boli Jiří Dopita, který vyhrál boli nad Sakikem, a to je velmi důležité. Je tam Havlát, je tam Eliáš, to znamená, to je znovu ta varianta, kdy Dopita chodí na boli a pak se okamžitě vymění s Davidem Výborným, takže na ledě druhá formace českého národního týmu. Útok Výborný, Eliáš, Havlát, za nimi Fischer a Židlický, zakázané uvolnění. Všechno se bude stěhovat 4 minuty 8 sekund před Tomáše Okouna. Škoda toho gólu a gólu Mária Lemieux vlastně na konci té přesilovky při vyloučení Jiřího Fischera. Mario vždycky vypadá jako, že má trochu štěstí a tak dále, ale oni vytvářeli tlak o 3-4 minuty, kde si prostě zasloužili dostat odměnu, bohužel. A zase u toho byl Mario Lemieux, který je vždycky na tom správném místě, ale určitým způsobem je to ten talent, který on představuje. Ano, a znovu ta varianta, kdy centr najíždí za tu branku, tentokrát tam najížděl místo Sakika Mario Lemieux. Regír, Sakik. Daně zkoušel najít Ginlu, který už jde střídat, Špaček, Tomáš Kaberle. Ručinský vystřelil a Luongova lapačka, ale znovu ta naše druhá řada. Martin Ručinský ukázal zase jeho přednosti v jeho věku a je to vynikající bruslář a prostě a důležitý pro nás je teď to nejít trošku před bránu, aby Longo si aby jsme mu nepřijměli jeho přehlednost. Čajánek vyhrál buli a vystřelil. Špaček okamžitě od modré a okamžitě si tam vynikajícím způsobem poradil se Simonem Gagné v tom souboji. Tomáš Paterle a Centluj, Richards, Ručinský, ale teď neměl rychlost, musel počkat, Hejduk, nahození na Longa, Baumeister, Centluj jenom tak tečoval a také odchází okamžitě střídat Malík a už počekující Ryan Schmidt z Edmontonu. Brugger. Takovaný Dvořákem. 2 minuty 33 sekund do konce druhé třetiny. Dopita a Foot. Havlát. Dopita. Martin Havlát. Škoda, že už mu nevyšla ta stahovačka na Brugera. Znovu Havlát vrátil se. Heatley. Malík. Do třetice Havlát. Brugger znovu to nahození na najíždějícího hráče. Tentokrát to byl Danny Heatley, který najížděl před Okouna. Václav Prospál. Přidáme je tam Prospalova formace, to znamená Jágr, Straka,
1 minuta 43 sekund do konce druhé třetiny. Chtělo by to vyrovnat. Chtělo by to vyrovnat, ale musíme být taky opatrní na to, aby jsme neinkasovali druhou branku, protože poslední dvě minuty před tím, než hoši půjdou do kabiny, je důležitý prostě neudělat velkou chybu. Znovu ta Thorntonova formace s Draperem a Shaneem Doanem z Phoenixu na pravém křídle. Draper tentokrát souboj s Židlickým prohrál. Tady je Straka. Jágr se nedostal do kotouči. Zakázané uvolnění, tak se nastěhujeme před Longa. To by mohl být ten recept. Minutu a půl před koncem druhé třetiny. Aby Vašek prospal a vyhrál bulík, což je hrozně schopný. On je na bulích hrozně výborný a doufáme, že uděláme nějakou dobrou střelu, kde bychom mohli dostat aspoň pár šancí předtím, než se připravíme na třetí třetinu. Ano, prospal a tentokrát prohrál bulík s Thorntonem, ale Kanaďané vyhodili přes všechny čáři. Tohle dojede Jiří Fischer a bude to znovu zakázané uvolnění. Tentokrát 1 minutu a 18 sekund. Díváte na juniorského mistra světa z roku 1997, Joe Thorntona z Bostonu, který nahrál jinde v NHL než za medvědy z Bostonu. Prospal jeho forechecking. Ještě minuta do konce druhé třetiny. Jágr, Straka. Kanaďané vyhodili. Draper. Straka, Jágr. Proti němu Regier. Jágr si počkal, ale Židlický dostal tvrdý úder na modré od Douna. Teď je bez hokejky. Niedermayer, Draper. Takže se tam vrátil Václav Prospal, je Tomáš Kaperle a znovu Prospal, dobré je to, dostali jsme puk do obraného pásma Kanaďanů, všeobecné střídání, 20 sekund do konce první třetiny, Tomáš Kaperle je bez helmy a podle pravidel NHL se může pokračovat, takže pozor na tu chybu, Tomáš Vokoun, 14 sekund do konce druhé třetiny. Zatím to vypadá, že pro před náma máme důležitých 20 minut. A věřím tomu, že kluci přijou do kabiny, promluví si o tom, co je důležitý a plídnou na to. Sakikova formace na těch závěrečných 14 sekund, proti němu znovu Jiří Dopita. Marek Židlický měl trošku štěstí a že Don ho netrefl trošku víc, protože Don je váhově hodně víc silnější a mohlo to dojít k velkým zraněním. Znovu velmi dobrá práce na bulí Jiřího Dopity. A ještě to zkusme, Eliáš! Škoda, postavení mimo hru nebo přihrádka přes dvě. Mně se to nezdálo, postavení mimo hru, ale já to neviděl. Ano. Jsme opatrní 7 vteřin do konce, určitým způsobem to je nejdůležitější moment na kasovat branku, protože to by byl velký problém. Tak Kanaďané vyhráli boli, ale tím se připravili o pásmo, jeden fut jenom nahodil puk, Špaček už nebude spěchat. Je tady závěr druhé třetiny v Air Canada Centru, vede Kanada nad českým národním týmem. 2-1, dostali jsme gól od Brewera ve 12. minutě druhé třetiny, pak v přesilovce zvyšoval na 2-0 Mario Lemieux, pak tenhle muž, Petr Čajánek, snížil na 2-1 a vykřesal ještě tu naději do třetí třetiny. Jak viděl Petr Svoboda tu druhou 20-minutovku? Druhá 20-minuta patřila Kanaděn, si myslím, ale tam byly 4-5 minut, kde opravdu ukázali jejich důraznost a měli hodně větší převahu, ale a teď kluci si odpočinou a já věřím tomu, že Růža jim tam poradí, co je důležitýho a posledních 20 minut věřím v tom, že Kanada taky bude hodně nervózní k tomu, aby dokázala jejich výhru a dostat se do finále. Takže myslím, že to je ještě hrozně otevřený, ale je o to, že musíme vytvořit určitý šance v dalších 20 minut.
Jaké budou asi teď ty pokyny, Petře, ty znáš přeci jenom Vladimíra Růžičku, jaké budou pokyny, tak už ne, už je tady Chris Draper. Jaký byl pocit v kabině, když Martin Brodeur vlastně nechytá, samozřejmě je to brankář naprosto špičkový, ale jeho náhradník Luongo prokázal, že je skutečně také špička, myslím, že pracuje velice dobře se také připravoval, připravoval se na to, že bude muset zaskočit, samozřejmě mrzí nás to, že se to Martinovi stalo, ale to je součást hry. Luongo hraje, Roberto hraje velice dobře a skutečně pro nás dělá velice dobrou práci. Vaše řada dneska, jak se cítíte, jak hrajete? My dneska hrajeme hodně proti Jagrovi línii. To znamená, že se snažíme zaměstnávat tuto řadu, snažíme se maximálně jen atakovat, snažíme se, aby nemohli hrát s pukem. A myslím se, že zatím nám to vychází a ještě před námi nicméně 20 minut. Soustředujete se na někoho v českém týmu, zaměřujete se, samozřejmě je to Jágr, je jeden z nejlepších hráčů v NHL, proto mu věnujeme také velikou pozornost. Samozřejmě je to velká zbraň českého týmu, děkuji vám za dohovor a přeji vám všechno nejlepší v třetí třetině. Tak Petře, Chris Draper v podstatě potvrdil tu naši analýzu, že letní formace Jágr prospal Straka. Kluci se dneska o to postarají, že Chris Draper nebude ten hrdina dnešního zápasu. Než bys měl pravdu, takže začala třetí třetina utkání Kanada Česko tady v Air Canada Centru v Torontu. Bojujeme o druhé finále v historii, o první finále české historie. Rozpál a snažil se protlačit přes Todd na ten kotouč. Jágr a jeho souboj s Robinem Legírem, který hraje doslova osobku, ale Jágr teď ocentroval ještě Židlický. Má to ale na backhand, nemohl vystřelit, měl to přes ruku. Jarda Jágr je hrozně těžko kontrolovatelný. Já myslím si, že dneska dokáže to, že přes Legíra něco udělá. Fischer a všeobecné střídání. Přichází druhá formace. Petr Čajánek, Martin Ručinský, Milan Hejduk. Kanaďané tu svoji první řadu. Jousaki Mario Lemieux, Jérôme Iginla, Lemieux. A pozorný Tomáš Kaberle, Sakik, ale Lemieux mu nestačil vyjet z třetiny, takže postavení mimo hru hned. Bylo by dobrý využít proti Marilemi Leně Martina Havláta a tak dále, jeho rychlosti, protože Marilemi a Gilna nejsou nejlíp bránící útočníci a bylo by dobrý, kdybychom vytvořili na ně tlak v kanadské třetině. Vidíme také, jak vydrží ten břišní sval Jaromíra Jágra, s kterým byly velké problémy. Stejně tak Robert Reichl měl něco střízli. Na konci druhé třetiny jsme ho asi jedno nebo dvě střídání neviděli na ledě, tak vidíme, jak to všechno dopadne, protože to byly samozřejmě největší zdravotní otazníky v naší sestavě. Teď už nemá čas na Jarda nebo Robert Reichl dělat, když můžou hrát, tak ať hrajou, protože dneska je to buď a nebo, jo. To znamená, NHL nevypadá, že začne moc brzo, takže tady to může být jejich poslední zápas na další 3-4 měsíce. Havlát, výborný, najetý, Patrik Eliáš. David výborný, našel Patrika Eliáše za branu. Se tam tvrdě srazil s Edenem Futem. Znovu obránce Edmontonu Erik Brugger, který nám dal úvodní gol zápasu. Už je tam Čajánková formace s Lučínským a s Milanem Hejdukem. Milan Hejduk. Ručinský. Richards, to znamená, že Kanaďané poslali tu dvojici Stampy Bay, Martin Saint-Louis, Brett Richards a s nimi filadelský Simon Gagné. Musíme doufat, že kluci mají dost sil, není to pro ně jednoduchý po létě hrát tak velký turnaj a dát se do velké kondice a ještě přilítávat z Evropy sem za moře. A trvá člověku 3-4 dny až týden, než se dostane zpátky, ale nechci dělat žádný výmluvy pro naše kluky, ale je na čase, aby vytvořili určitý tlak. Tak Reichl na ledě, takže zdá se, že je všechno v pořádku a bude hrát na pravém křídle téhle formace. Na levém Dvořák v centru Dopita.
škoda, že ta přihrávka do pěti teď skončila na hokejce Danny Heatleyho, ale znovu dobře zabojoval Radek Dvořák. Rychle se teď vrátil, ale Le Cavalier. Scott Hennen ze San Jose a znovu naši. No teď to vypadalo na podražení Roberta Reichla, ale pokračuje se ve hře. Zatím Kanaďané nebyli v oslabení v tomhle zápase. Naši tedy bohužel to jedno oslabení okamžitě potrestal Mario Lemieux. Jay Baumeister. Jeho přihrávku nezachytil vůbec nikdo ze spoluhráčů. To znamená zakázané uvolnění. Tomáš Kaberle, který tady byl v palbě novinářů společně s Robertem Reichlem. Jak už jsme říkali, hráli za Toronto Maple Leaf. Tom Tomáš ještě hraje výborně poslední pár let za Toronto. Je to hrozně populární, takže pro Tomáše to není jednoduchá záležitost hrát před kanadskými fanoušky za český mančaft. Tak znovu na ledě Tort, nová formace s Downem a Draperem. Nasazena na tu naši první řadu. Škoda, že si Martin Straka teď nevšiml. Tam najížděl na levé straně Tomáš Kaberle, ale znovu Down. Jenom vyhodil. Jágr. Pátá minuta třetí třetiny. Musel zapracovat Regier před Longem. Niedermayer. Jsme mu otevřeli prostor při tom střídání a Bokon raději přidržel kotou šlapačkou před dojíždějícím Máriem Lemieux. Zatímco my se díváme na Jaromíra Jágra, který z jeho výrazu tváře je patrné, že chce moc, celá ta jeho řada by chtěla. Bylo by dobré, kdyby se prosadili. Sakik na boli s dopitou znovu. Joe Sakic úspěšnější. Hráč s chorvatskými předky, Joe Sakic skutečně také hvězda Koloráda. Zatím Bebeton pobíhovuje k kanadskému mužstvu, který vede 2-1. Naši hoši si musí uvědomit, že by určitým způsobem měli začít trošku víc útočit, když čas pořád zbývá, ale nebo je jednoduchý a Longo vydat rychle jeden nebo dva góly, takže nátlak je hrozně důležitý. Vytvořit si střelecké šance zatím na střely 24-16 po těch dvou třetinách, to znamená, že jsme opět Kanaďany přestříleli, udrželi jsme je. Přihrávka před branku, Eliáš hledal tam výborného a znovu. Ale v první třetině jsme měli hodně víc šancí, z kterých jsme mohli dát gól. Od té doby po 10 minutách a si nepamatuju moc, že bychom měli šanci, kdybychom něco mohli proměnit. Vladimír Ružička, vedle něj asistent Trulík, stejně tak jako Marian Jelínek. Tak doufám, že naši trenéři ještě něco vymyslí do konce té třetí třetiny a taky jste to na ledě zrealizují teď Židlický. A ne, to byl Špaček, musel si dávat pozor na Saint-Louise. Hejduk a má rychlost. Nechal se vytlačit Scottem Henninem ze San Jose. Jaroslav Špaček, který teď usídlil kanadskému své schopné zkrátit střídačku, když je posledních 10 minut a kluci budou hrát proti jenom možná 4 obráncům, kteří jsou hrozně zkušený a ty mladší hráči jako Hennen a Baumeister moc hladě nebudou, takže je důležitý využít situace, kdy prostě Jarda nebo Čajánek je proti tady těm mladším klukům, aby se něco vytvořilo. Hejduk to zkoušel a tam byl velmi dobře Čajánek za obráncem, dobře si tam najel za Kota Hennena, Petr Čajánek a vypadalo to velmi dobře. Ještě Martin Ručinský, skvělá jeho práce a udržel pásmo.
Znovu Hejdulka, znovu zastavený Čajánek. Špaček. Sedmá minuta třetí třetiny. Na střeli vedeme 24-17, ale na branky prohráváme 1-2. Jaromír Jágr poslán na led v souboji se Scottem Hennenem. Mladíka, který hrá za San Jose a je opravdu a zkušenosti mu schází, ale je hrozně silný a schopný a teď jsme tady, máme přesilovku. Tak, přesně tak, to je ta chvíle, která by mohla ovlivnit vývoj zápasu. Na trestnou lavici Vincent Le Cavalier, vypadalo to na sekání, na gesto. Musíme tady to využít, protože věřím, že jsme tady v Kanadě a i když rozhodčí jsou objektivní, protože jsou to jedny z lepších rozhodčích SNL, ale moc šancí už nedostaneme na přeslovku. 13 minut do konce, takže musíme prostě využít tady ty šance a snad srovnat zápas na 2-2. Bude to, Petře, nesmírně těžké, protože Kanada zatím má tady na turnaji 100% oslabení, ustála 7 přesilových her, to znamená, že ještě Kanaďané nedostali gól, našim se přesilovky zase tak příliš nedaří, zatím jsme dali dva góly. Vašku, já jsem viděl všechny zápasy Kanady, že díval jsem se na ně a myslím si, že ještě nehráli proti manšaftu, jako je schopnímu, jak je Česko. Z důvodu toho, a dneska vidíme výsledek jenom 2-1, oni byli přehráli, jak Rusko, tak Ameriku neuvěřitelným způsobem a věřím tomu, že kluci ze schopností Hejduka, Jágra, Špačka a tak dále jsou schopni vytvořit šanci, kde to promění. To znamená zatím nejvyrovnanější zápas, který tady Kanaďané na turnaji hrají. 100%. Předtím to bylo jednoznačný. Proti Slovensku jednoznačná záležitost. Proti Americe stejný a myslím si, že kluci dokazují to, že pořád patříme k nejkvalitnějším hráčům na světě. A doufám, že úspěch udělají i vy v tomto poháru. Vincent Le Cavalier, hvězda Tampy, vítěz Stanley Cupu na trestné lavici. Vincent Le Cavalier se dostal do týmu dodatečně až po zranění Steva Eizermana. Hodně se také mluvilo o jeho údajném startu při výluce NHL v dresu pražské Sparty, ale to teď vůbec není podstatné. Teď je důležité, jak naši se hrají při vyloučení tohoto muže přesilovou hru a přišli tam skutečně obranáři Shane Doan, Chris Draper, v obraně Scott Niedermayer, velmi zkušený back New Jersey a s ním tedy Robin Regier, naši poslali Tomáše Kaberleho a kombinovanou přesilovkovou formaci, kdy je tam David Výborný, tam Eliáš, tam Hejduk a je tam Havlát, to znamená jediný back Tomáš Kaberle na modré. Eliáš stále hledá tu střeleckou pozici. Tomáš Kaberle a jeho ráda! Je to tady. Gól! Martin Havlát a je to 2-2. Tak to je vynikající. Perfektní trpělivost Milana Hejduka na prknech připravila ve výbornou střelu pro Tomáše Kaberla, který šikovně to dal na bránu. A Martin Havlát neměl nic jiného na práci, než to dá do prázdné brány. Martin Havlát tady dává na turnaji třetí gól. Sehráli jsme to výborně. Eliáš Výborný, Havlát tam roztočili kolotoč, Eliáš si počkal. Velmi šikovně. Proto jsem ti říkal před přesilovkou, že naši oči jsou schopný dát gola v této možnosti. Tak, už je to veselější, už je to 2-2 a začínáme prakticky znovu. V 8. minutě třetí třetiny využili jsme přesilovku a zkazili jsme to. 100% využití toho. Rádi. Neplatí, že Kanada má 100% oslabení. Že si to přeškodnou. Přesně tak. Pozor ale na Hitliho a Danny Hitli! Vynikající zákrok Tomáše Vokouna, který se tam natáhl. Pozor ještě na Cavaliera. Hejduk musí. Vyhodil puk na Ručinského. Posunul Martin Ručinský, ale už to měl na dlouhou hokejku.
Na mrlík, Jágr. Jágr vystřelil, ale trefil jenom nohy Brewera. Ještě tam je Dvořák a je zahákován. To bylo evidentní zahákování teď od Denny Heatleyho. Já myslím, že teď už moc vylučování neuvidíme, bohužel. A musíme pořád vytvářet tlak na kanadskou bránu. Znovu Hammerlík se tam tlačil, Denny Heatley bez hokejky po tom zákroku a ještě to zkoušel z těžkého úhlu Jaromír Jágr. Tak to byly horké chvíle, které jsme teď sehráli v tom útočném pásmu. Vynikající střídání formace Václava Prospala s Jágrem a Strakou. Shane Down, který bude provokovat, aby si něco odehrál předtím, než skončí zápas. Je to ta čtvrtá lajna, která bude pracovat až do konce. Tady ještě jednou ten nájezd Denny Heatleyho a už nestačil protáhnout ten plafák do backendu. Mistr světa z roku 2003 a 2004, hráč Atlanty, jinak narozený ve Freiburgu v Německu, Denny Heatley. Denny Heatley měl velkou katastrofu minulý rok, kdy na začátku sezony se dostal do špatného mobilního úrazu a byl spoluhráč, ale vrátil se neuvěřitelně. Obrovsky se tam teďka tlačil do šance David Výborný, škoda. Musíme si dávat teď pozor na Mária Lemiu, je tam první řada s Iginlou a se Sakikem. Jsme na ní poslali tu výbornou formaci s Eliášem a Zavlátem. Sakik a Židlický. Pozor, Iginla. Ještě vybojoval ten kotouč. Židlický. Ano, raději jednoduše vyhodit puk přes všechny čáry. To bylo jedna z těch pokynů, kteří říkali trenéři už ve Švédsku. V Hale Gluben, kdy jsme hráli ze Švédy, vyhazovat kotouče v těchto nepřehledných situacích. Radši nic nevymýšlet. Když je tam Mario Lemieux a Egilna, který je schopný rozhodnout zápas kdykoliv. Egilna patří jeden klíčovým hráčům a vždycky ho bude používaný v poslední tři minuty zápasu, aby prostě to rozhodnutí udělal sám. Navíc Joe Sakic vede kanadské bodování z týmu Javorových listů. Niedermayer, pozor, rána, ještě Draper tam byl před brankou. Tak teď ten kanadský tlak bude narůstat. Zakázané uvolnění. Tak je výborné, že se nám podařila ta přesilovka. Pro mě nic. A jsem pyšný na kluky tak, jak bojují a prostě Jarda Špaček nesvrázní. Hrozně hraje dobře do těla letos, ale v každý střídání. Jirka Fischer výborně. Je prostě ukázat těm kanadským hokům, že se v Evropě jsme taky tvrdí a že se jich nebojíme. Kluci to dokazují od začátku zápasu. Ano, navíc je tady znát taková ta kanadská... Zase vidíš, Vašku, ten devítka Shane Down, který provokuje každýho a bude prostě se snažit, aby ho někdo seknul zpátky a pak i na velkýho kuka bude brečet hodně, no, takže... Kluci musí být chytrý, protože je 10 minut do konce zápasu a být připravený na to, že další gól rozhodne všechno. Chtěl jsem říct, že je tady znát to kanadské sebevědomí, které už dva dny před zápasem si nepřipouštělo to, že by Kanáda nehrála v finále světového poháru a jediný, kdo jim to může překazit, je teď český tým, který skutečně hraje vynikající zápas. Ale zase na druhou stranu jsem slyšel dneska ráno od hodně lidí, že měli velký respekt k českým hokej a k českým klukům 100%. Měli obavy o to, co se odehraje, nechtěli nás. Richards jenom k Malíkovi. Malík velmi dobře našel na červené Petra Čajánka, který šel okamžitě střídat, ale ještě Milan Hejduk tam svádí srdnatý souboj. Že by Milan Hejduk pro nás rozhodl dneska. Fischer dopytá. Zkus to, Jirko! No. Ještě Jiří Fischer, nádherná rána, jej. Tak to byla obrovská šance po střele Jiřího Fischera a byl to právě Milan Hejduk, na kterého myslel Petr Svoboda. Tak teď jsme zavazili Kanaďanům doslova v jejich obraném pásmu. Vynikající střídání téhle řady, jo. Stále dopytá. Škoda. Ještě tam byl Dvořák, ale dopytá vstřílel. Kluci vypáří neuvěřitelný tlak a
myslím, že všichni tady v Torontu jsou hodně překvapení v dané době. Ano, teď v Air Canada Centru patřilo tohle střídání českému týmu a byl to právě Longo, který podržel kanadský tým. 9 minut do konce třetí třetiny v Air Canada Centru, Kanada, Česká republika, 2-2. Milan Hejduk. Díváme se na elitního střelce té naší formace, která teď zavařila doslova Kanaďanům, Milana Hejduka, který dal na tomhle turnaji 3 góly. Milan Hejduk zkušený střelec gólu a šel chytře nahoru, ale Luongo s jeho velkou postavou neuvěřitelně pokryl všechno, takže ještě chvíli budeme muset počkat na to. Kéž by měl Petr Svoboda pravdu, protože Milan Hejduk se trefil proti Švédům. Dvakrát tady ještě jednou ten průnik, kdy tam Jiří Dopita najížděl a nádherná rána Fischera a Hejduk úplně sám před Longem. Longo byl. Tak znovu. Ho trefil do betonu a šel do přes bránu. Škoda. Longo ve střehu na boli. Jiří Dopita proti němu. Vincent Le Cavalier, znamená Kanaděni nasadili tu řadu Le Cavalierho s Ryanem Smithem a Kenny Heatleym, ale Dopitova formace s Reichlem a Dvořákem teď zatápí Kanaďanům. Reichl! Škoda, že ta předávka prošla. Se trošku brzy, no. Teď musel velmi rychle Scott Hennen zpátky, střídáme. Jágr na ledě. Ne, tak Eliášova. Výborného formace s Eliášem a Navlátem na ledě. Měl před branku a dobře zapracoval Tomáš Kaberle. Velmi jste to stihl dřív než Martin Havlát. Ryan Smith v souboji se Špačkem. Havlát, ale jsou tam na něj 3 Kanaďané. Velmi dobře to udělal Martin Havlát, David Výborný, Špaček, znovu Baumístr a Výborný. Šikovně to udělal David Výborný. Eliášova střela, Špaček. Tak teďka patří tyhle chvíle v Air Canada Centru českému týmu. Sedm minut a 30 sekund do konce třetí třetiny. Lemieux. Stále 2-2, Sakic se ke kotouči nedostal. Velmi dobře zapracoval teď Martin Ručinský. Hejduk. Škoda, že mu přijel kotouč Čepeleholé. Kromě 5 minut v druhé třetině přehráváme kanadské hokejisti neuvěřitelně. Střely na bránu jsou 3-3 proti 19. Zde je tlak, který vytváříme posledních 5 minut, si zaslouží další branku. Vidímla, pozor na tu chybičku. Malík. Thornton vystřelil. Jágr. Znovu u něho tentokrát Biuber, ale Čajánek. A nahrál ještě Jágrovi. Před brankou byl Martin Straka. Jaromír Jágr mu nestačil dát ten kotouč. Znovu Jágr. Jágr za brankou Straka. Vynikající střídání téhle řady. Jágr. To je neuvěřitelný, tady to v dnešní době držení těchto hráčů prostě. No a teďka na druhé straně vystřelí Draper a dává gól. Co se na to dá říct, určitým způsobem Jarda Jágr v kravatě a tam předcházel jasný faul na Jaromíra Jágra. Z protiútoku Chris Draper vystřelil.
Mimochodem rozhodčí tam signalizoval vyloučení českého hráče za daleko menší zákrok, než byl ten na Jágra. Bohužel Bepr se trefil výborně. Přes lapačku, bohužel. 6 minut 13 sekund do konce třetí třetiny. Kanaďané znovu vedou zásluhou Chrise Drapera. Ale je to... Gól! Je to tady! Tak to je odpověď jako blázen! 3-3! Zasloužená odpověď, protože po tom tlaku, co jsme měli posledních 10 minut, by nebo bylo nespravedlivé, kdyby to skončilo 3-2 pro Kanadu. Patrik Eliáš vystřelil nádherně zápěstím, je to jeho třetí gól na turnaji, na světovém poháru, ale nesmírně důležitý, protože v podstatě rovnou z buly jsme vyrovnali. A už to předchází střídání té Prospalovy řady, kdy tam Jágr se Strakou točili kanadský tým, si zasloužilo branku, dostali jsme, dá se říct, takový hodně laciný gól od modré čáry Chrise Drapera a... Věřím tomu, že Tomáš Vokon by to vzal rád zpátky, ale bohužel občas to tak chodí a Draper prostě tomu prostřelil přes lapačku a tím, jak obohrál celý turnaj, jak si zasloužil, aby jsme hned dali gola zpátky. Znovu Lemiu a znovu na lapačku Tomáše Vokouna. Patrik Eliáš srovnal tenhle nádherný a dramatický semifinálový duel v boji o finále. Hrajeme v Air Canada Centru s domácími Kanaďany. 3-3, pozor! Fischer si tam nerozuměl teď. S Tomášem Vokounem a je tady Dvořák. A škoda, že mu ten kotouč jel. Hejduk a okamžitě u něj Jay Baumeister. Dvořák. Le Cavalier nedosáhl na puk Židlickýho, vypíchl. Znovu pokus. Radka Dvořáka nahodit ten kotouč před longa. Židlický teď minul Heatleyho, pozor. Ještě přihrávka na Tortna. Teď zase Kanaďané Heatley a velmi dobrá obraná práce Romana Hamrlíka. 4 minuty a 40 sekund do konce třetí třetiny. Židlický. Jeden fut musí rychle zpátky, protože Martin Straka a Forčekuje. Totten. Shane Doan a zkoušel to zápěstím zpoza obránce, schovaný za Tomášem Kaberlem. Brewer a Jágr. Doan a Eliáš. Prospal. Škoda, že... Patrik Eliáš vyhraje. Ano, Eliáš vyhrál ten souboj, takže to nebylo zakázané uvolnění. Sakic. Vidímla, ale velmi dobře přikrytý Tomášem Kaberlem, kterému tam ještě přišel Jaroslav Špaček na pomoc. Havlár bude u kotouče dřív. Tomáš Kaberle, ale znovu nastřelený kotouč. Mario Lemieux naslepo poslal ten kotouč před Vokouna. Niedermayer. Havlát může jít dopředu. Hručinský 3-2. Výborný. Havlát. No. Jo. Výborně sehraný 3-2. Skoro, že to neprošlo, byl rovnou do brány. Vidíme v souboji s Malíkem. První zákrok Ryana Smitha na Martina Hručinského. Výborný. Vydřel ten kotouč. Hejduk. David Výborný má neuvěřitelný turnaj, letošní turnaj. A znovu Milan Hejduk. Tentokrát ho ubránil Robin Legier. Židlický. Čajánek. Hamrlík. Hlavně neudělat chybu teď v obraném pásmu. Le Cavalier. Dvořák.
souboj s Hitlin. Znovu Hamrlík a raději přes všechny čáry. Tam bude Draper, to znamená zakázané uvolnění. 2:18 před koncem třetí třetiny. Hrajeme 3-3 v nádherném semifinále v Air Canada Centru. Vaško, nechci nic zakřiknout, ale dneska jsem ráno o tom přemýšlel a říkal jsem, že vyhrám prodloužení, no, takže nebudu nervózní tady. Možná, že jestli si pamatuju dobře, tak jsem se s někým vsadil dneska ráno tady z kanadských kluků, jo? Že když vyhrám prodloužení, tak ty půjdeš, já ti ukážu, kdo to je a vyzvedneš ty peníze od nich, jo? Kéž by tahle prorocká slova Petra Svobody platila. Ne, kéž by, určitě. Pat Quinn je, není díváme, je hrozně zkušený člověk v hokeji, byl generální manažer v Los Angeles a prostě má hrozně moc za sebou. A teďko je určitým způsobem trošku nervózní a překvapený z výsledku, co se odehrává teďko. Přesně tak, Pat Quinn, jeho asistenti, Ken Hitchcock, který vedl Philadelphia, který vede Philadelphia. Jacques Martin, který je zase spojen s úspěchy Otavy, který během minulé sezony ale od senátorů odešel a nyní povede právě tým Floridy. Sledovali tréninky českého týmu, zase špionáž fungovala obráceně. Vladimír Růžička, Radim Rulík, Marian Jelínek chodili na tréninky Kanaďanů, snažili se okoukat ty přesilovkové formace. Byl to skutečně boj nervů a boj taktiky. Zatím se ukazuje, že tyhle soupeři jsou skutečně ve vynikající formě. A na ledě je tolik talentu, že prostě já myslím, že i trenéři, když to sledují, tak nejsou schopni poradit hráčům, co se bude odehrávat další střídání. Ta led je opravdu takový tak neuvěřitelný, že kluci dělají věci v rychlosti, co ani v Čechách nebo v té finále, když se sjedou, tak hráči pohromadě si nedovou představit. Tak teď bude důležité určitě, jak dopadne Bully. Znovu Jiří Dopita a Joe Thornton. Thornton vyhrál Bully, Baumeister, ale Dopita si tuhle situaci pohlídá. Můžeme jít dopředu, Tomáš Kaberle a hledal Roberta Reichla. Znovu nahození do našeho obraného pásma. Znovu Tomáš Kaberle, který hraje vynikající zápas tady před svým publikem v Air Canada Centru. Baumeister. Donfor čekuje, Špaček. Thornton. Lemiu. Ale jenom na hokejku Davida Výborného. Eliáš může jít dopředu. No, velmi dobře vystřel na vyrážečku. Znovu Havlát. Je tam znovu ta naše šikovná formace Davida Výborného s Eliášem a Havlátem. Toto už stále není z dohledu rozhodčích, proto nepřerušili hru. David Výborný tam přišel Havlátovi pomoc. Hamrlík a Eliáš všechno zachránil. Znovu Havlát. Jenom na Sakika. Sakik chtěl vyhodit, ale našel na modré jenom Hamrlíka. Poslední minuta. Jsme v obraném pásmu Kanaďanů. Pozor. Sakik. Velmi dobře to udělal teď Marek Židlický. Martin Havlát a jeho velký souboj s Robinem Regírem. Sakik. Pozor na to, Hitli. Špaček ho překřižoval a posledních 25 sekund třetí třetiny. Souboj dvou patnáctek. Tomáš Kaberle úspěšnější než Denny Hitli. Nahození před Vokouna. Václav Prospal pomohl teď zapracovat. Jágr. 10 sekund. Straka! Obrovská šance Martina Straky. Ještě Prospal, ještě by to chtělo vystřelit. Straka! Je tady závěr třetí třetiny. Air Canada Centru vidíme vynikající zápas. Po třech třetinách český národní tým tady bojuje 3-3 a čeká nás tedy první prodloužení. Jinak jsme Kanaďany přestříleli zatím 35-23.
prostě neuvěřitelný. Kluci opravdu vytvářeli neuvěřitelný tlak a posledních 20 minut a zasloužili si, aby už šli teď domů s výhrou. Ale bohužel to kolikrát v hokeji tak chodí a musíme ještě dál vydržet a věřím tomu, že kluci budou hrát ve finále proti Finsku. Tak byl by to asi šok pro severoamerický kontinent, protože Spojené státy vypadly včera v tom duelu s Finy. Nedovedu si to dost dobře představit, Petře. No, Finové hrajou výborný turnej od začátku, co to začalo, a včera si zasloužili 100% vyhrát. A jak jsme se bali dneska ráno. Takže František Musil říkal, že tím, kdo dá branku, bude Patrik Eliáš, Petr Svoboda říkal, že to bude Tomáš Kaberle. Vladimír Růžička si myslím, že by bral, ať je to kdokoliv z českého týmu, je to vynikající vstup, co by hlavního kouče do světového poháru 2004. Prospala Thornton první prodloužení semifinále světového poháru mezi Kanadou a Českem zahájeno. Hrajeme v Air Canada Centru 3-3 a kdo dá první gól, postupuje do finále. Musíme být hrozně opatrný, protože Kanaděni, jak říkal Franta Musil, jak se zmiňoval, jsou schopní to odevřít hned od začátku a prostě využít té šance, že kluci a budou hrát trošku opatrněji. Hamelík právě musí teď před Thorntonem rychle zpátky, že vždycky tam velmi dobře překřižoval středního útočníka Bostonu Joe Thorntona a náš obránce Roman Hamelík musel tuhle situaci řešit. Pat Green, nedá se z výrazu jeho tváře poznat, jak je na tom. Vladimír Růžička se svojí oblíbenou žvíkačkou pozbuzuje hráče. Střídačka žije tímhle zápasem. Hlad a Výborný. Ještě David Výborný. Velmi dobře to zkoušel na drname Nolonga, ale na modré byli oba beci připraveni ke střele. Tomáš Kaberle, Eliáš, tady bude Erik Brewer, znovu Brewer a Eliáš, znovu Výborný a znovu jenom zakázané uvolnění, protože Špaček dojede ten kotouč a rozhodčí budou pískat. Tomáš Kaberle na poslední třetinu a půl ukazuje všem fanouškům českého hokeje to, co představuje tady finál. Neuvěřitelný přehled, rozehrávku a prostě se díky tomu, že s přesnou střelou, kdy to využil Martin Havlát hned potom, dokazuje fanouškům a všude, že patří k jedným lepším hráčům na světě. Tak na Ganu jsme hráli 1-1, vyhráli jsme na samostatné nájezdy. Salt Lake City skončil náš vzájemný duel s Javorovými listy 3-3, dnes tedy po 60 minutách čistého času, také nerozhodný výsledek 3-3, ale Hejduk, Čajánek, teď to znamená zkoušet to z každé pozice, z každého určitě úhlu. Longo, teď koncentrujte v těch 200 zápasů. Čajánek, aj, tam byl úplně volný Martin Ručinský. Tak znovu výborná hra, výborné střídání třetí řady českého týmu. Petr Čajánek, Martin Ručinský a Milan Hejduk roztočili kolotoč před tímhle golmanem s italskými předky. Si uvidíme spravedlivost dneska, Vašku, tak nemůžeme prohrát, je to tak? Kéž by to byla pravda. Znovu ta obrovská šance Martina Ručinského, kdy si tam najel, první vystřílel, tam už se chytal Patrik Eliáš za hlavu, viděl brance. Dopita vyhrál Bully nad Thorntonem. Pozor na chybu v rozehrávce. Špaček musí rychle zpátky. Down to má na backhand. Zkoušel si to srovnat na forehand. Špaček znovu tísněn draperem. Hamrlík, pozor, nevyhodili jsme Thornton. Tak teď zase horké chvíle v naší obrané třetině. Jágr. Hamrlík. Musíme dávat pozor na tu čtvrtou řadu Thornton, Draper a Down, protože ty nehrou jako i čtvrtá line-up. Ty hrou dneska ze všech těch kanadských hráčů nejlépe. Třetí minuta prodloužení.
Tomáš Kaberle uklidnil celou situaci, ale znovu. Lemieux, Sakic. Tam bude Havlát a může hrát. A škoda, že ta přihrávka nenašla Davida Výborného. Tomáš Kaberle posunul na Havláta. Zkus to, Martine, ano. Chcela zápěstím a tentokrát byl Longo pozorný. Tady je hvězda Ottawy Senators, nejmladší Benjamínek našeho týmu, 23-letý Martin Havlát, který vyměnil číslo dresu 69 za 24, s kterou hraje na turnaji. V jednom roce se mu povedlo být juniorským a seniorským mistrem světa, to se také nepovede každému hráči. Čajánek a velký závar Ručinský. Paček to udělal chytře, nahodil na Hejduka na takovou lehkou teč. Milan Hejduk v souboji s Erikem Brewerem. Hejduk! No. Ručinský. Hejduk! Obrovská šance českého týmu. Znova velká postava Luenga mu hrozně pomohla. Pozor na Le Cavalierho. Le Cavalier ještě koušel před branku, tam je Heatley, je tam Ryan Smith. Je to gol! Je to velká škoda, ale Bakuči se za nic nemusí stýdět, protože přehráli Kanadu se 64 minut, abych řekl 55. Bohužel to dopadlo golem, kde se nedá ani komentovat. Kanaděné postupují do finále. Po sedmé v řadě budou hrát finále světového poháru, tentokrát proti Finům. Mladý Vincent Le Cavalier se štěstím. Poprvně to minul a po druhý se mu to vrátilo zpátky. Ano, Vincent Le Cavalier. Je to hodně smutný konec, ale jak jsem říkal, kluci může být na sebe jenom pišný, protože opravdu přehráli Kanadu. A neříkám to jenom z důvodu toho, že prostě to chci vidět z jedné stránky. Škoda, že tam Marek Marík už nedosáhl na ten kotouč. Ale výborný hokej a prostě myslím, že fanoušky ledního hokeje si dneska už vyjde dost. Ještě jednou branka hvězdy Tampa Bay, Vincenta Le Cavaliera, která rozhodla tohle nádherné semifinále. Hoši z Tampy mají velký štěstí poslední rok a půl. St. Louis, Vinny Le Cavalier udělali hodně velkých věcí a pokračuje jim to dál. Přesně tak, Le Cavalier letos Tampou zvedal Stanley Cup nad hlavu, teď zařídil postup kanadského týmu proti Finům do finále světového poháru, ale naši vynikající zápas, zdraví se tam teď Martin Ručinský s kanadskou střídačkou a kanadští kustodi s velkým gestem uznání teď aplaudovali našemu týmu. Já určitě, myslím, že Kanada oslavuje velký turnaj velkým hokejovým zápasem dnešním. Fanouškové jsou nadšený, myslím, že u nás jsme trošku zklamaní, ale měli bychom být na kluky pyšní, protože opravdu jak jeden, tak druhý, co představili na letošním turnaji, je neuvěřitelný, jo? Což znamená, že můžeme být na kluky jenom pyšní. Prostě první dva zápasy, co odehráli, to nebylo tak důležitý zápasy, tak to nebylo nic moc, ale posledních tři zápasů ukázali to, že jsme pořád hokejová velmoc. Tak ještě jednou rozbor té rozhodující čtvrté branky, kdy Ryan Smith tam napálil puk před branku. Malík tam na chviličku skutečně nechal prostor pro Leva Cavaliera a byl z toho ten rozhodující gól v prodloužení. Podívejte se, jak jsme přestříleli kanadský tým Air Canada Centru. Nedá se nic dělat. Myslím, že trošku štěstíčka měli Kanaďané, protože ta Hejdukova šance, která předcházela té šanci Le Cavaliera, bohužel vždycky tady ty všechny zápasy končí tajným způsobem. Přeskočilo toho hokejku a nevím, kdo tam byl, jestli to byl Malík nebo kdokoliv, ale měli velký štěstí, že udrželi puk ve třetině a bohužel na Tomáš Vokon zareagoval a na minutou střelu a Vince Le Cavalierho a prostě odevřel se mu brána a štěstím to dal dovnitř.
Český národní tým skutečně sahal po 28 letech, aby opět stanul ve finále. Naposledy tady československý tým hrál s Kanadou v roce 1976. Bohužel to nevyšlo. Popřejme hodně štěstí tomu šťastnějšímu týmu a tým byla Kanada. Jo, mějte se. Budeme se loučit. Air Canada Centra, přejeme vám dobrý večer nebo respektive dobré ráno, i když trošku skalené tímhle výsledkem, ale nedá se nic dělat.